patrně nepadejlu, no tak stůj, ne. Takže nás dali dělat, vás vítám u dalšího videa a tentokrát opět u Golfitu s Portym. Kus! Dámy a pánové, máme tady pro vás speciální mapu s názvem Candyland, takže jestli chcete víc než 8000 sladkostí, tak tohle je mapa pro vás. Jasně tak. Jako vážně, autor psal, že tady je víc než 15000 objektů a z toho víc než 8000 sladkostí, takže nevím, co si mám myslet o tom. Ježišmarja, au. No hele, každopádně já bych docela rád. Ano, sladkosti. No donut tady, koukám, že... jako nepsal nic o secretech, nebo tak, ale... Ne? Donut je vítězství, co si budem? To, že tady nejsou secrety, já úplně miluju v těch mapách. Jo, taky to mám rád, no to hledání, ale ty jo, můžeme pojmenovat ty sladkosti, máme tady lízátka, tohle jsou asi takový ty želé, ne, nejspíš. Vypadá to tak, to vypadá jako ve tvaru nějaký papriky nebo pumpkinu, ale vypadá to jako takový želé, no, že to je bude asi nějaký pudink. Taková tam... ta cukrovinka, taková taky rozkousneš, že je to bílý vevnitř, já nevím, jestli víc, co to je přesně. Jo, nevím, jo, a jsou lentilky tady kolem. No, já jsem právě chtěl říct, že tohle budou lentilky a to, co tamhle je, ty sladkosti okolo, to jsou takový ty halloweenský. Ty to vidíš, takový ty kopečky tříbarevný. Vypadá to jako vlajka nějakého státu, kde mají hodně rádi med. Jo, no, už to vidím. Jo, takový ty, já teď nevím, jak oni se jmenují, ale jsou to takový ty typický halloweenský. Vím, co myslíš. Ty jo, tak to je boží. Tak to nám určitě napište, ne. Lidi, jakou sladkost máte nejradši. Já mám rád třeba brumíka dost. Já z toho všeho, co tady je, bych se měl nejradši. Ten donut! Zatím já taky, no, teda. Už v pohodě. Takhle. A, děkuju, jsem pomohl. Jo, já jsem rád, že ti to helplo nějak. Takhle. Radši takhle opatrně. Já to budu mít na 6, jak seš na tom? 7. Jo, dobrý. Ale jsme 11, 11 máme, sebe. Ale. Maximum je 20, takže pohoda. Tak to je tady zase, to je nějaký výmysl. Mhm, takže ne, zpátky. O, takže secret? To když jako trefím, tak... O, dobrý. O, tak já dám R-ko. A nebo ne? Ne, já to zkusím dát takhle. To mě tam zavede taky očividně. Tak, to mám taky rád, když na mapách je víc možností. Tady jsou nějaké bombony zabalený. No, tak by. Možná takhle. Viděl jsem tyhle postupně mění barvu. Fakt? A vidíš, že teď. Ne. Vyjíždíme do zóny červených lentilek. Přesně tak. A tady žlutý lentilky, to je vítězství pro citrona. O. Červený okay. Tady. Jo, tak, ale tak. Tak na 6? Tak po sladkostech zatím. Na 6 máš? Co tady je? Jo, na 6. Ne! Jsou nějaký želé duchové. A tohle neznám. To já může být fakt 7. Dobrý. Nevadí, na 7 to je krásné. Není tak. To na 20. Trickshot, cože? Nevím. Aha, to by vedlo na jinou jamku, ale zajímavý rozhodně. Půjdu tudy. Čus. Já asi taky, no. O, ne. Dobrý. Jop, zastavilo nás to je ne, fajn. Ne, co? Tak to bylo hnusný. No jo, ten kopeček. Ježíš, jak mi to přeskočilo. Už ti přeskočilo z toho Golfitu. Normálně, všechno tady úplně přeskakuje. Tak, ale neznám ty červenobílý, to jsi někdy chutnal? Černobílý, co myslíš? To jsou takový červenobílý sandviče, jakoby. To jsem myslel, že právě myslíš jako to halloweenský. Ne, já jsem myslel, tady za tou trávou je teďka takovej ten kopeček oranžovej. Hej, ukáž, jaký je oranžový kopeček? No normálně, když pojedeš směrem k těm jo, červeným... už to vidím! No, ty jsem myslel, tyhle červený neznám a jsou tady jahůdky. Jo, dobrý, jsme tu. To je boží, jako tato, víš co, můžeš být sebe víc chlap, ale každý má rád sladkosti. A tak o sladko to nejde, asi seš dítě prostě, nebo nejseš. To prostě, no možná jde o to, jak na tom jsou tvoje zuby trochu. No, jakoby... Zuby, takhle, to je až ta druhá věc. A já jsem spadl do druhé jamky. Do té, co jsme byli předtím. Aha, tam se asi neměl dostat. Asi kam úplně ne. Tady je nějaký mléčný ten mix, skoč do toho. Tady do toho? No, zkus to. Nebudu to zkoušet radši. Zkus to, to je puding, já to zkusím. To zkus. To nej puding, okay. Tam je jakoby cukrátko pod tím. Já to zkusím, to musím zkusit. Zastavíš prostě podle mě, já jsem to dal na 13. Tak já to dám asi na míň, ale chci zkusit tohle. Zastaví jenom. No, to je škoda, já jsem si chtěl dát puding. Ano, to bylo i u té první mapy.
Aha, tak to jsem si nevšiml. Byly tři to... dokonce u sebe. No, to nevadí. Nope. Dobrý, dobrý, hodně dobrý. Jo, to se ti líbí, jo. Takhle. Tráš, pojď. No, ale na 17, jo, ještě že máme 20, jenom, a ne třeba 12. Tom, no, nevím, no, uvidíme ty další mapy. O kolik to je teďka bodu? O asi 5? O 3 jenom, o 3. O 3 dokonce, no tak. Voda. To by mělo jít. Kudy ty, jo, já půjdu tudy. Jenom jsou dvě cesty? No, vypadá to tak. Já jsem úplně stejný, ale. Ty lentilky i normálně blikají. Tak. Tak, co nahoře? Jo, to zatáčí, takže takhle. Škoda. To mohlo být docela epický. Takhle. Čau. Aha, a jdeš? Odtud skočit do jamky asi. Jdeš takhle po straně, já jdu prostředkem, jakoby. Ah. To půjde, to půjde, to půjde! Ale vedle. Bang! Tak, dobrý, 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 počkej, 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 já si spadnu dovnitř. Ne! Proč se nespadl? Skoro, hele, já se chci podívat na tohle, to vypadá nějakou tyčku čokoládu. Taky to mám na 6. O, co no myslíš? Vedle je taková fialová rakev. Rakev? No, taková tyčka tam byla. Mě to vrátilo, hezký. Jo, tady by měly být asi ty vražedný pudinky a nejsou. Patrně, nepadej dolů, no tak stůj, ne. Tak jo. Tak, a nemám ale kudy mám jít. A asi tudy už jdu správně asi. Teďka takhle. Já takhle zkusím přeskočit prostě. Ne. Nice, to dobrý. To jsem nečekal. Povedlo se ti to? Povedlo, a dám to asi na... Ne, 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 ne. U mě už taky dobrý. Jo, na 5. Ty jo, tak to máš dobrý. To já to dám asi navíc teda. Netrh se ty díry. Dobrý. To se odrazí. To odraz, no. Dobře jsi to udělal. Ah, kousek. Kousíček, ale jako on to člověk odhadne, ale ne dokonale. Nejsem počítač. Yes. I když občas nevím. I když 1-2-0-0-0-1-1-0-0-1-1-1-0-0-1. Vážně? A jak se má žena? 0-1-0-2. A, tak to mám radost. Dva, bum! Tak počkej. Jo, dobrý. Tak to se může stát jenom mě tohleto, že prostě ta hra to udělá tak, aby se automaticky dala, prostě nedám to. Jo no, protože do toho napálíš moc, anebo jak byla taková ta mapa, kde ses neměl ani pohnout. Já jsem tady, já nevím jak. Jak tady, kde tady? Já jsem tady vzadu. Kde vzadu? Nevím, kam mám jít teď? Nevím, já jsem měl skočit k tý šipce. OK. Vidíš mě? Jo, už tě vidím. Super, tak to jsem rád, že se ti to povedlo. Já jsem jenom chtěl říct, že jak jsou takové ty mapy, kde se nesmíš hejbat, tak tam stačí maličko jenom a už tě to tam nedoveze. Hele, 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 donut. Máš pravdu. Já to zkusím radši odtud rovnou. Tak, a teď to musí jít lidi, prostě donut. To je... Jo, tamhle jsou takový ty lízátka vánoční vzadu. Ajajaj, kde, kde? Tam já tam vzadu. Vidím zase takový tu tabulku čokolády, tam je věž udělána z donutu. Hezky, takový pruhovaný, tam jsou lízátka. Věž z donutu, kde vidí? Věž z donutu. Už ji vidíš? To je nejlepší, úplně nejlepší mapa. Tohle je kinder. Já mám strašný hlad. Já si taky něco dám. Musíš chuť. A, ježíš, takový kousek. Pěkný. Jako, tak, jestli nebudete mít chuť po tomhle videu dát like a dát si něco sladkýho, tak nevím, co jste za lidi. Já si. Zrudy, ne lidi! No sladkosti má rád snad každý. Jo. A jsou lidi, co nemají rádi čokoládu, hele, známe, známe. No já znám lidi, co jako jsou úplně proti bílý čokoládě, já znám lidi, co mají rádi. Promiň, nevadí. Takhle to by to neubralo nic, ne? No, zastavil bych se tam asi, ale to neva. To dám. Lidi, napište, dobrý. Co si myslíte o bílý čokoládě, jako nebudem se bavit o tom, že to není čokoláda, není, ale je to dobrý. Takhle? Jste jen schodí dolů. A teď kudy? No kudy ani kam? Odkud to budu skákat? Ty? Jo, tamhle nahoru. Takže takhle, zastav semíčku. Jo, to půjde, no ještě jak ty, jo, ty z těch třešní padá listí, to vypadá nádherně. Kde mám jít? Kam mám jít spíš? Tady normálně pokračuj nahoru, Fko. Kam nahoru? Ale kam pak? Jo, už to vidím. Takhle jak skáču. Já už to vidím. Jep, super. Já jsem si ani nevšiml, tamhle je muffin nějaký ozdobený jednorožčí. A jo? Tak takovej krásnej muffin jsem měl jenom jednou, jedinkrát a byl fakt dobrý. Já nevím. Stál asi, tyjo... 50? Nemyslím 3 libry, že stál asi. To je kolik? Přepočtu na český.
nějakých 120, nebo ani ne, vlastně tak stovku, no. Já v Disneylandu jako... měli takový Mickey Mouseovský, strašně vypadali dobře, ale já jsem měl chuť na bagetu, jak jsem si dal bagetu. No, vidíš to, to bych si dal taky asi jako Mickey Mouseovskou. No, když tam byly uši na tom a bylo to takový to, bylo to hustý. Šmaria, no zní to hustě. A věděl jsi, že v jiných Disneylandech, já jsem tam v Disneylandu nebyl, no. Ale v jiných Disneylandech mají jakoby ty samý plyšáky všechny, stejný sortiment, ale všechny jsou jakoby jinak dělaný. Nevím. Že prostě jinak vypadá Stitch, který je z, já nevím, z Tokia a jinak vypadá ten z Francie. Je to možný, no. Prostě je to... Je to hustý. Je to hodně, nevím, je to možný. Já nevím, to je přímo v Paříži? Jako přímo ve městě? No, jakoby kousek, prej. Jako je to za městem. Ono se to jmenuje Paříž, ale je to kousek. Co vím, to je kousek. Jo, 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 no proto jsem to řekl takhle zvlášť, já jsem si myslel, že to není přímo v, ale nevím, já tam nebyl. Ale je to prostě pařížský, se tomu říká. Paříž. Disneyland, Paříž. Pařím. Čau, sorry. Čau, pařím. Paříž. Pařím. To je dobře. Počkej. Já tak rád trsám, znáš. Já tak rád pařím. Počkej. Wow, mě to odrazilo zpátky asi. Kde mám jít teď? Tudy nahoru, okej. Okay. Takhle, jo, teď odhad se to dobře. You can play on water. Jo, v čokoládě. Wow. Kámy na vodě. Pinkáme teď. Počkej, ty spoileranté. Už tam jedu. Ten dort! Ježiši, čekuj ten dort! Oh, tak to je boží těch barev. Kámo, já mám hlad, úplně chuť mám na to. Mě úplně ty dásně, úplně se mě rozjíždějí dásně z toho, jak chtějí cukr. Rozjíždějí? Tady je Oreo, tady mám... zvěňám srandu, tady je Oreo jako s Oreo, ušima. Ukáž. No vypadá to tak, já nevím, na té vodě to vypadá jo, jako Oreo. Jo, vidím to svýma ušima tím nosíkem. Ježbože, to všechno vypadá tak krásně. A tamhle sušenka klasická, cookie. Jo, ten donut, ten je úplně, oh, ty vod. Ne, to jsem skočil úplně někam do háje, jsem na čokoládě. Kde? A hele, já můžu hrát z čokolády. Káš, kde se, já tě nevidím na té čokoládě, už tě vidím. Já jsem byl, o, oh, tady jsou makronky na tom položený na té čokoládě. Krásné. A jo, ty prolet lentilky. Asi vynález prezidenta Macrona. Tak počkej, teď tudy. Hop, o, co to je? Nevím, nějaký okýnko. Rádi si věc celkem, nevěřím. Okýnko Jaromíra Soukupa. Já tomu moc nevěřím, tomu oknu. To je sklo na tom okně. Ne, počkej, a není tam jamka? Ne, ne, není, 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 dobrý. Aha. Jsi proletěl oknem. Jo, no. A jsem ve vodě. Hello there. Tak, počkej. Jo, nás to bere ten proud. Nebo aspoň mě. Aha. Teda bere ten proud. Jo, mě taky, je to dobrý. To je úplně skvělá mapa. A nahoru, pěkný. Tam je donut. Aha, do toho modrýho. Ne, já jsem to přeskočil úplně na jinou mapu. Fakt? Jo. A jo, já asi taky. Doufám, že mě to vrátí. Jo, vrátilo nás to oba dva. Jo, ono můžeš dát F-ko vlastně bez penalizace. Fakt? Super, jo, opravdu. Na té mapě, jo. Tak to je boží. No tak zrychlí to trošku ten postup. To je pravda. Nice, jsem tam. Já to trefil rovnou odsaď, ten donut. To jsi dobrej, já ne. Když to trefil takhle zezadu, to bylo taky boustý. Pojď. Ne, to musím dát nějak, počkej. Jo, to půjde. Teď, na 14. Vaší F-ko pro Citrona. Děkuju. Tak, pěkné, na 14, na kolik sto... Dobře. Na kolik jsem bral? Na 7. Na 7. Nebo polovinu. Tak teď se mu fakt snažit teda, abych tě ještě dobral. Tady, to je zajímavý. Hej. Tak. A teďka za roh, tady se bude možná otáčet gravitace nějak. Hele, to chceš prostě. Sladkosti a ještě otáčení gravitace. Počkej 2 sekundy. Mě to nese dolů. Obří Oreo, budem skákat po Oreo. Jo? Jo, tak po O. Oreo. Tak, jop, teďka tudy. Jak je to nakouslý, tak takhle jsem to nenakousl. Wait 2 sekundy. Dobře, číča tady je. Ne! A co to tady ještě je za sladkosti? Je makronka další, čokoláda, cookies. A tohle neznám. Tak jsem to cheatnul. To vypadá jak nějaká kolonáda, kde seš? Musím odrazit, jestli se mi to povede. Zkus to nějak. Nice! Oh, pěkný. Na 8. A celý to vypadá jak čokoládový banán. To nevadí. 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 Tak počkej, to se musí asi nahoru, prebolí. Ne? Ano, asi ano. A ne, on asi ne. Je on to je jedno. Pa, ne! Ono je to hlavně fuk docela. Jo. Mhm, můžeš obojím. Akorát nevím kam tady. Jo, takhle.
Prosím tě, co? Ne, to jsem nebyl já. Byl z těch sladkostí. Jenom zdálo, přesně tak. Nějaký záchodový humor tady. A. Mám to na 5. Na 4. Budu jít na 7. Pať. Tak, 7. Kam by tě hodilo tohle? Oh, hele, o jeden vyhrávám jenom. Úplně nakonec, nebo respektive úplně na začátek asi. Jo. Já nevím. Úplně nakonec. Úplně nakonec. To je konec, přátelé. Tak co pak tady? Takový kousek, to je škoda. Aha, to mám skočit tamhle. Kam? Jo, tak to je dobré, koukejte. To cheatnu. Čau, portál. Tron. No, jsem cheatron. Takhle. Za roh, hezky. A teďka jak? To budem přeskakovat asi. Jo, já to zkusím přeskočit takhle, se mi to povede. Kde jsem? Prosím, ať jsem na správný mapě. Nejsem, že jo? Nejsem. Nevím. Nebyl jsem na správný mapě. Teď jsem na správný mapě, paráda. Kousíček, jako odhaduju to dobře, ale dát o trošku větší ránu, no, ale směr úplně top. Top. Ne, to si děláš srandu! Nechtěl bych. Znova! Znova bych nechtěl. Na 8, ach jo, teď budeš vyhrát asi o 3. Vyhráš, o 2, o 2, o 2 vyhráváš. A tak to jsem rád, že jsem se jako fakt snažil a jde to. Tak co tady teďkon? Tak teď se musím ale snažit dál, ať nepřijdu o to. Ananas, no jako taky. Já půjdu levou stranou. Ananas taky super. Tak. Tamhle dole nějaká šipka, trochu mě to mate. Čau, promiň. Ne! Nechtěl jsem tě hodit dolů, já myslel, že ti to hodí jako dobře. No ale ti to hodilo ještě, no ješ pane bože. Jak teďka, takhle? Ne, tak teď to nedám vůbec. Jak jsi hodil dolů, tak ty kontu vůbec nedávám. Jsem tě rozhodil trošku. Doslova. Jsem se trefil do donatu, ale nic z toho nemám. Tady je muffin, který má v sobě Oreo. Kaž. Tady u mě. A já už to vidím. Vypadá spíš jako taková pusinka nebo něco. Jo, vypadá, no vidíš to, on ten muffin má na sobě ještě takovou tu pusinku, to je hustý. No super, vyhráváš, asi o 5 teď. A mezi tím všim je tam mochomůrka červená prostě. Jen tak, jsi tam chillí. Chillí si tam. Tam felí. Čau kluci, mě... můžu být kámoš. Jo, jsi barevná, pojď k nám. Tak a najednou tam přijde policie hřípková a zatkne je za to, že uvažují vůbec o barvě. Imigranti. Imigruje ke sladkostem. Asi jo. Tak počkej, ať mě to nevyhodí, dobrý. Uf. Jo, dobrý, čau porty. Čau. Nejde to, ne, to vyhodilo. Dej se, co, počkej, ne. Jo, dobrý. Jestli to nejde pod tím, víš. Pachá, ti to nevyhodí. Aha, jo, koukám. Vyhodilo teďkon dvakrát. To vyhazuje. Ale ho, úplně, co, úplně za... To vyhodil úplně moc teďkon zase. Tak já to mám takhle, aha, to mě hodí zase zpátky F-ko. What? Já to udělám úplně jiným stylem. Já jsem to nějak udělal. Aha, a co tady jako? Jo, zatočit. Mhm, OK. To udělal tak ty. Jo, mám to na 10. To vrací furt zpátky, to je hrozný. Dej to po okraji, ale míň. No, a jo. Ono fakt stačí málo tady, no je to divný, asi to je tím tvarem. Tak pojď. Na 14, na 13, na 14, dobrý. Pěkné, velice pěkné. Donut. Tak co zde? Jo, do donatu musíš. To už umím střílet do donatu. To už jsme se naučili. Tak. Tam musíme do toho dortu asi. Jo, to je ta šipka, jak mě znervozňovala. A netrefil jsem se? Ježíš, to bude jak to, jako když jdeš... víš co, když jdeš do obchodňáku, tak ty pohyblivé dveře jenom. Mě to vyhodilo ven, to si děláš srandu. Jako ven z mapy? Mě to taky vyhodilo ven, ale správným směrem. Jo, tak teď ne, to jsem zakřik. Počkej, se to zastaví. To mě vyhodí určitě. Mhm, takže znova. Dobrý, uf, tady. Takhle to dám. A takhle. Prosím. Jo, to půjde. Ajajaj. Tyjo, to je dlouhá dráha. Tak počkej, dám to takhle. Škoda, to by bylo 9. Dobré. To je málo, 8 dokonce. Tam je nahoře obří dort. Až o 7 víc než já, kdybys to teď dal třeba na 14, 15, bylo by to super.
To by se ti líbilo. Tady, tady si můžeš takhle přeskakovat. Jsem tam. Hm, pěkný. Ale nevidím už nic novýho. Nevíš, co jsou takový ty lístečky, jak jsou nahoře? Jaký? Ten pěti lístek, je to položený nad tou jamkou. Tak vypadá to jako kolonáda, ale taková jako elfí. To je wafle, ne? Myslíš, že to je wafle tohle jenom? To je wafle. Jednoduše? To je wafle. Dobrý, jak já znám klasickou nudnou kulatou wafli. Kulatou? Já jsem zase hranatou. Znáš zase hranatou wafli? Jo, ty se prodávají vlastně, no, to je pravda, u pečiva. A hele, to je wafle prostě, podle mě. Prostě wafle, asi jo. Wafle. Já říkám elfí kolonáda. Wafle! Tak. To jsem kvůli wafli pokazil svůj pinknut. Pinknutí. Tady na mě takhle waflexis. Waflexíš, že Plou. Znáš něco, co já ne? Tak počkej, tady to musím dát takhle obloukem, snad to půjde, ne, jsem si najel blbě. Slow jo, hodně slow. No, jump slow, stůj, ne. Jo, ne, ne. Ahoj, stůj, ne, míčku, LGBT králíček to zvládnul. Dobrý, dobrý. A tam jsou nějaký hodiny Donatovi. Nevím, kolik co na to můžete jako měřit. Navíc toho není ani 12 tam. Ne. Tak pojď porty. Ne, to je velká moc. Ježiš. Musíš menší trošku. Trošku menší. No, to půjde, to se zasekne o tu stěnu. Vidíš? A teď kudy? Teď se odraž od té stěny. Od té jedné. Jo, přesně, akorát víc. Pojď. Ne. Míň. Níž. Jo, super, tohle bude ono. Nekolik to máš? Na 9, ježíš, tak to je. Pojď, to dáš na 14 teďka. Dobrý, já jsem se už lehl, že ti to zastaví. Hele, poslední, pořád to můžu pokazit tady. Budu už taková na finální, no jasně. To je ta Donatová věž. Jo ano, tak. To musí. Aha, není ještě, ale ještě budem hrát. Počkej. Blbě. Já jsem taky na blbě. Takže takhle, teďka jak? Jo. Ne. Jak to hraje, viď? Taky spadlo, sakra. Ty kameny. Ice. Jo, dobrý. Kanon! Ice, pingvín. Ten tady minule nebyl. Se potřebuji odrazit tam. Jo, dobrý, a kam teď? Aha, asi tou dírou. Mhm. Tak ten autor sem ani necpe titulky, to jsem docela rád, já jako tam většinou potom. Se těším. Aha. Třeba jo, jsi mě nějak odrazil. Hmm. Já se většinou těším právě, že jako ještě budu hrát tu poslední mapu a ve výsledku tam jsou titulky. Jo no. Tak teďka to bude dobré. Ten nás neošidil. Tento ne. Skočím to takhle přímo? Hmm. Možná. No aha, tak to je super. Já to dám přímo snad. Já ne. Ještě zkusím. Máš šanci. Tak jo, tak tohle už skoro bylo. Ježiši! Ne, já jsem myslel, že ti pomůžu. Já jsem naschvál to vypálil víc, že ti pomůžu. Mm-hmm. A to, tyjo. Kuda. F. Taková bolest! Věřím no, mám tam 14. A ty na 15! Ty mě musíš vždycky překonat, co? Ježíš. No, počkej, já jsem nic nevyhrál. Jako nic? Jako žádnou tu? No, čepičku nemáme. No, ale to vůbec ne. Nevadí. Hele, děkuju, že jsi sem dodal tuhle tu mapu Candyland. Lidi, jestli vám to líbilo, tak určitě dejte palec nahoru. A já se ještě v rychlosti mrknu na možnosti. A tam by někde mělo být nastavení míčko, mrknem si, co mám všechno za čepičky. Editoru upnout. Můžeš tam právě i craftit. Editoru, to je. Jo, ne v editoru, ne, normálně možnosti. Jo a jo, už to vidím. Jo, tady jsme získali ten záchodový zvon. Něco z toho jde i rozcraftit, já už jsem něco rozcraftil, abych měl nějaký bodíky z toho. Tohle je boží. Si poskládám něco na příště. Klidně mi napište nějakou lepů, kombinaci. Uši nějaký, kočičí, potom vietnamskou čepici, hajzl zvon. I když bylo by na místě mít asi tu zmrzlinu, vzhledem k tomu, že jsme teďka byli v Candylandu. Tady si můžeme potom něco koupit teďka, ale nic rozcraftit asi nechci. A dáme si takovou žlutější žlutou. Tak, já už jsem si dal. Pěkné.
Tak jo lidi, tak já vám děkuji za sledování tohle videa, pokud se vám líbilo, určitě zanechte palec nahoru, jestli chcete vidět další video a to, jak si Porty upravil svůj míček, ano. Tak těch palců zanechte aspoň přes 1000, zkuste to, já vím, že to dáváte na každý mapě, takže určitě se to povede i dneska. Mějte se zatím pěkně, díky moc za dobrou noc, dole máte odkaz na Portyho, na webu mekcitron.cz najdete trička, náramky a taky placky a mějte se. Čau čau. Pus.